V minulém díle jste viděli. Tam. Užívejte. Já vás pustím ven. What the? Co to je? Au. Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska je to druhý díl tady z toho modovaného serveru a jsem tady s Foxíkem. Čau. A dneska si najdeme teda nějaký to místečko, kde se zakempíme společně s váma. A ty vlastně bydlíš kde? Já bydlu dát waypoint. Vlastně krom, jakoby pod Markem, nad Markem, no, to dá říct. Čekaj, já se teleportnu a dám si tam waypoint. Je, víte. Ty tady máš resku, máš tady resku. Ale tohle bude lehčí. Jak jako kosti, ty vole, já nemám level. Dobrý, já si to vydám doma, já si to dám do mapy. Něco mě napadá. Oh, tady někdo nechal cobblestone, jen tak. Jo. Právě se šartoval stroj můj. Yes. Čelí mandr. Vyhrál. Oh, prosím, kam? Já mám asi pokébal, viď? No dal jsem, ale jsem jí ukrat, no, tak trochu. Já chci kam piču. No to, aha, to, no, to není piču, to je Eevee. Já nechci battle, já chci... Yes, sir. Piču. Prosím? Jo, mám ho. Ne? Mám ho! Nemám. A co kameru dáš, buzere? Ty jsi zmetek. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Hele, tady je nějaká reska někoho. Jdeme se kouknout. Jo. Tak ty to tady mají mega hezký. A tady někdo běhá. Jaj, já jsem spadl do víta. Gratulace. Já jsem se zbudu do výtahu. OK. Tady mají resku, že já nic se nemůžu kouknout. Jo, tak tady se mi to laguje, tak nejdu do náru. Tady ještě nahoru. Oni mají otevírací dveře? No to jde udělat, no. To je hustý. Kde se tady ubytujem? Rád bych na nějaký ostrov, ale když tady je všechno spojený, tak úplně nevím, no. Promiň, že takhle ruším, ale ty ještě nemáš u mě odběr. Dám tě na to 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, děkuju. Co ty tady? Teďka tady dlouho nic nebylo, takže jdeme rovnou na tu část, kde se alespoň něco dělalo s Markem, který se připojil, když jsem cestoval. No? Tak. Oni problém, že jak je tady hodně lidí, tak... To se jde na hlavu. To. Počkej. Jak se to dám na... Baťoch. Nejde. Si dáš, když na to klikneš a máš děj. Baťoch si vezmeš do ruky. Mhm. Klikneš a tam máš takovou postavičku, kde má baťoch a nahoru. Mhm. Čipka. Jo, kdyby to... Jo, už to chápu. A Bčkem si ho otevřeš. Tak. A potom hnedka nad tou postavičkou, kde to máš třeba dolů, ten baťoch, tak tam ne, máš... Ne, počkej! Aby... Počkej, a jak ho dám dolů? Mám mikrofon. Jak dám dolů baťoch? Vypálím vás. Stejně, jak jsi ho vzal. Ale já ho nemám finu... Jo, Bčko, aha. No, jo, dík. Oh, pěkně. A hnedka nad tím, kde si ho dáš dolů, tam jsi to dal na sebe, tak tam máš ability. Ability? No.
Teďkom máš zapalou abilitku. Uh-huh. A tvoje abilitka je, že když někoho hitneš, tak dostane poison. Ale ne, já vím, že jsem na všem to jsem zrovna. Mám poison. Pustý. Dík. Jú, kam tak ty vole. Ne! Zrovna armor. No, a k čemu mi to je? No, na armor si může dát. Jo, what is this? Co je sakra toto? Co? Tady ta stavba. What? Vypadá to tak. A tady ty stavby s nimi projít hry budu dostat pozitivní třeba. Můžu přestat dostávat achievementy, kámo. No a potom, jak jsme to vylutili, tak jsme se rozhodli, že budu bydlet kousek od Marka. Takže jdeme rovnou na tu část, ať tady nemáme zbytečně dlouhý video. Vítej na výtrati, tohle bude kraso jízda. Máte doufám rezervaci, zájem je o místa. Směrem nová dimenze, tak připravte si víza. Pak tam pošle dva ksadak, si páč, to bude skýza. Trepu plnej sáček, já mám plnej vláček. Jedu jako lokomotiva, nehledej háček. Práce more, hory, z Markovice stoupá bára. Horka bary v topu, better než ne tvoje máma. Říkaj, že ta videa musím dělat na koko. Stojím, počkej, já se podívám. Moc. No. Jakoby, nechci nic říkat, ale tohle. No to je? Co to? What? Tady... To je Ocean Monument. To je Ocean Monument. Lol. Tak tady bych úplně nebydlel asi. No to až tak nevadí, jo. Jako zabiješ je to. No ale budeš dostávat to. Jdem se tam podívat? Ne, vole, nechci dát dostat kam tam. Já do faka kam. No tak ty máš ostrůvky. OK lidi, takže máme vybraný dva ostrovky. Už tady mám dokonce klejmnutý takhle jakoby klejmnutý ty ostrovky takhle na mapě, takže kdyby náhodou někdo chtěl, tak je to tady klejmnutý. Nicméně, potom si musíme udělat nějakou cestu jakoby na spawn. OK, takže jo. Příští asi díl, tak bude asi, že se tady budu dekorovat. Určitě něco už si udělám off-screen, abych si mohl to, protože ty mašinu mě trošku mě štvou. Udržíme rád, čau.